Já vám zahraju Freeway od Alana Houghtona. Máme si pro vás připravili vánoční koledy a s některými to budu hrát na čtyři ruce nebo na tři. Takže začneme od nejmenšího. Karolínka nám zahraje. A můžete si s náma samozřejmě zaspívat.
jako další nám zahraje Alička. Pustím, tam bude ve země. Můžete všichni si zaspívat, to všichni známe. See you.